Hello, hello, hello. Ono to mluví. Teď. Přesně. My orders are to find out what the informant knows, to fill in the blanks. Problem is, he's being held at a... Aha, takže se budu muset prostřílet, cool. The only way through is how fight fast. I'm hitching a ride with the long-range desert group. The Germans have dug in with flak 88s and a heavy motor pool. We can't afford a massive firefight. I'll have to take out the guns and help the LRDG push through. The pass is heavily fortified. Plenty of narrow spaces. Close quarter surprises. I'll need to watch my six. Pack a couple of mines to cover a quick exit. Suppose they don't call it Hellfire Pass. Cool, cool. Dobrý, takže mi to říká, že bych si měl sehnat nějaký mini a tak, to jo. New item, tak koukneme na loadout. Co jsem schopnej to? Co jsem schopnej vzít? Takže M1 tady mám. Bolt Action Rifle. High Recoil. Zoom. Mnohem lepší zoom, no. Horší. No jako to u té M1 je dobrý, že to nemusí nabíjet prostě to. Mimochodem tohle je samozřejmě zase Sniper Elite 3, což se vyslovuje Elite, já znovu zdůrazním. A teďka teda co vybírám úžasnýho, takže já to vyzkouším, tuhle tu zbraň, ať se uvidí, co tady máme. MP40, jasně, mám to, tady Waylord, no jasně, vezmu tohle toho. A co tady máme dál za možnosti? Dynamit, landmine, tripmine, smine. Anti-infantry, jasně. Já ještě vezmu tady tuhletu tripmine, ať je sranda. Medic věci. Já ještě můžu vzít nějaký ty, aha, mini. 4 grenade. Ještě vezmu jednu tripmine a nikdy nepoužiju, to je to hlavní. Customize rifle. Aha, tak nic. Co ještě můžu tady na to? Barel. Úplně ten samej barel, super. Standard stock. Jak jinak. A standard action, modified. OK, cool. Takže můžu s tímhletím udělat zatím nic, ale jenom možná když překliknu tady na moji tu. Na moji M1, tak bych mohl aspoň z toho dostat. Decreased maximum zoom, aha, ne. Co dál? Standard barrel. Modified. Flash rider, reduce stopping power. OK. Cutris, tam boost muzzle velocity. Rifle stability, do hajzlu. Co tady máme za stoky, co dělají vůbec? Muzzle velocity, jo, zvyšuju, dobře. Nejsem si přesně jistý jak, ale dobře. Improved. Tak já fakt beru tam tuhletu druhou sniperku a uvidíme, co to umí. Cool. Takže tohle mám. A jdem. Začneme misi, ne? OK, ale to, abych než zapomenu, anebo to, ať je to takovým náhodným způsobem, teda, jak jsem vždycky říkal. Tak hnedka po tomhle. To ani nepočkal, aby mu přibrzdili, to je frajer. Větší drsňák než já. Ale to je každej, že jo? Ty Němci mají velký zbraně. Ty všechny podřežu, to bude nejlepší. Žádný snajpření. OK, cool. Takže teďka zase soutěž o NHL 2014. První heslo už znáte. Já si sice nepamatuju, co to bylo. Ale druhý heslo je v tomto případě Hovacký. Kvůli Agrálovi, aby měl radost. Takže tak. A samozřejmě, až budete mít všechny tři hesla, tak mi můžete to heslo poslat do zprávy tady na YouTube. A já pak v tu chvíli budu schopnej... jak se tomu říká... A pak v tu chvíli budu schopný vylosovat jednoho z vás, kdo vyhraje tohleto NHL. Což je něco Hovacký,
a něco. Jo. Že to nejhorší, že já bych si možná ty slova mohl sám zapamatovávat, abych potom jako věděl to. Že nakonec to bude tak, že já... Že vy všichni budete vědět ty hesla a já si to jako jediný nebudu pamatovat. Pak budu to heslo posuzovat podle toho, kdo vlastně, kolik... Ty, co mi přišly nejčastěji, že budou ty správný hesla, tak to uvidím. Jej, přišla mi zpráva, skvělý. Budu ignorovat vesele. Tak co pak tady máme? OK, nebudu to ignorovat, že ta svině bliká. Budu předstírat, že jsem si to přečetl, ačkoliv jsem si to nepřečetl a zapomenu na to a potom na mě někdo bude řvát, že jsem neudělal něco, o čem mi přišla zpráva, jak to znám. Takže... Sakra, já nechci hnedka zabíjet, tyjo. Ne, že bych nechtěl zabíjet, já vždycky chci zabíjet, jde o to, že jenom nechci vystřelit, aby o mě hnedka věděli. No ano. Mám ho. Kde je ten sniper? Tady byl někde sniper. Asi jsem ho nějak minul. On bude tady někde na šutru hajzo. Jak si myslejí ty Němci? Nic, žádný sniper tady není. Type weapon MG42. Alert stand passive. Se vůbec divím, že u té zbraně stojí, tyjo, takhle. By se mi nechtělo. Si to představte celý den. Máme tady něco jiného? Nemáme. Au, au, au. A sakra. Dobře. Tohle byla docela velká chyba. Stálo ho to játra. Budu muset zdrhnout z tohoto místa, aby to... Ačkoliv tenhle ten je nějaký nadržený. Boom. Mám pocit, že tomu nepomůže. A jak se jak mě vysmátá ta kostra. To je na tom to nejlepší, že člověk aspoň ví, že ta lebka měla radost. Než umřel. Sakra, tyjo, oni o mě ví, hajzle. Nechce se mi to, já nemůžu snad zdrhnout ani dál, sakra. To je docela průser, tyjo, když moje vzdálenost, kam mám až zdrhnout, je moc dlouhá na to, abych tam mohl zdrhnout. Jenom tady za most, dobrý. V pohodě, v pohodě. A jsem v klidu. To je právě super, oni to mě teďka ztratili a já se můžu v pohodě vrátit úplně na to samé místo. Kde nebudu tak ztracený. Každopádně... No prdele. Jsi mě někdo všiml a já vůbec nemám tušení kdo. A. To je bolt action, což znamená, že ho musí přebíjet po každém výstřelu. Dokázal vystřelit docela rychle dvakrát za sebou, teda musím říct. To asi je tam nějaký dobrý důvod, proč je takový dobrý fryer sniper, tyjo. Proč jsou o něm udělaný hry, no. Space, pick up body, S-mine, jo. A sakra. Do kolena, do kolena. Tak schválně. I used to be an adventurer like you. When I get a bullet to the knee. No. To se mi teďka nechce nějak. Vylez, frajere. Headshot. Dá se to dobře, bohužel furt mě tady zjišťujou, to jo.
To bude nějakou dobu trvat, než se dokážu pořádně od nich izolovat. Ale to nevysmátej, tyjo. Veselý Němec. Není nad veselý Němce, tyjo. Co ten? Ten se mračí, smutný Němec. A tady ten je v pohodě, no. To je, tak to jsem fakt šťastný. Tada! Jep. Asi chtěl přesně takhle umřít. Jsem rád, že se mu splnil jeho sen. To je vlastně proč jsem kanibalem. Já vždycky budu myslet na jeho vysmátej obličej. Možná jsem zabil důstojníka, který ho nesnášel a teďka je šťastný, že... No. Ale další vysmátej Němec. Tyjo. Jsem fakt rád, jako, že umřeli s úsměvem na rtech. Jako, to je důležitá věc. Jako, ona prostě válka... Hodně lidí je v depresi a tak, je prostě zklamaných, smutných a to, ale prostě jsou tady furt... Je, furt existují důvody se smát, no, jako. Je dobrý, že to takhle vidějí ty Němci. Takže... To jsou pampelišky asi, nebo co? To bude zase super, protože to... Ta největší sviňárna je ta, že ty Němci používali maskáče, no, jako, to je hnus docela, jako. Kde jsou ty časy, kdy všichni měli nějakou debilní uniformu, která krásně prozrazovala, co jsou zač. Vlastně už to není to, co bývalo, no, jako. Když sem prej spadat nechci, dobře. Že to byly právě ty krásné časy, když všichni nosili červenou a modrou a tak, no jako. S tím se dalo pracovat, no, tohle to je krize, jo, dneska. Samý maskáče, jo, samý kamufláž, no, prostě hnus. Co, tady narážíš do něčeho zase a zasekáváš se, frajer. Je fakt vidět, že jsi nejlepší sniper tady, jo. Quick select items and weapons, ok, cool. Můžu toho použít i to? Můžu použít zbraně k tomu, jak zabil, quick zabil nepřátele? To by mi vyhovovalo nejvíc. Ha! Choke points, jasně. Vím, jak fungují miny, hele. Co je nebudu používat, ale definitivně vím, jak fungují. Find those 88. Tři artilérie, dobře, není problém. Ale, Němec. Další Němec. Nahoře byl nějaký, pojď. A tamhle taky jeden. Dobře, tamhle to vybuchuje podle všeho. Tamhle nějaká helma. Ta hlavní otázka je, kde je další? Jo, tamhle na střeše. OK, takže možná teďka bude nejlepší, když se dostanu... Doufám, že to furt znělo. Jep, furt to znělo. Hlavně nenápadně. Čekáme si na další. A tamhle další Němec. Dobře, a kulka udělá co? Tejo, našla si hlavu a oko, fuj. A sakra. Už nejsem krytej. Ono, se ti něco zdá. Vůbec ho neposlouchejte, on má halucinace. Fuck. Jo, ty halucinace jsou hodně silný, vole všeho. Člověk by řekl, že má až fyzickou přítomnost. Shit, jo, ty jsou nějak daleko. 7, 5, 4, 3, 2, dobrý. Relocated, super.
A neví o mě naštěstí tady za tím šutrem. Že asi podříznu, to bude nejlehčí. Okej, okay. Okej, okay, dobře. Já jsem doufal, jako, že nebudu muset dělat přesně tohle. Ale evidentně to nebylo dostatečný. Teďka si tak říkám, není tohleto na levely. Že jestli to je na levely tahleta hra, což fakt mám pocit, že je, tak by tady mohl být nějaký způsob, jak se vylevlit, že jo? Má něco takovýho. Jo, mám tady rank svojí, game settings. Collectibles, destroy, jo. Ty. Nic tady není takovýho. Už jsi zvýšil stealth nebo něco. Ah, fuck. To jo, omylem do krku tuším, že to bude. Headshot. Skoro. Ale docela jsem na tom v prdeli, když se takhle to koukám. Jsem v prdeli. Možná je dobrý nápad si vzít lékárničku a trochu se obvázat. Prej, že je to skvělý nápad, dobrý. Jsem rád, že jsme se shodli. Takže... Teď hlavně budu muset... pustit tohleto místo asi, no, že... tuhletu chvíli... Vystrč hlavu. No nechce vystrčit hlavu, pančoko, udělejte něco. Ty lidi jsou dneska drzí, to je ten největší problém. OK, takže teďka jenom zaběhnu, ale dojít v pohodě. A jdu zpátky. Ačkoliv mám furt pocit, že mě možná uvidí někdo. Přeci jenom, asi nejsem zas až tak nenápadný, jak jsem si myslel. Špatný ten. Já se budu muset teda proplížit dovnitř, všechny postřílet. To je tak, když si mě všimne nějaký hajzel, no to jo. Když se pokouším sejmout jinýho hajzla. A oh, fuck. Dobře, a teďka zdrhnu tomu granátu. A zase se musím relocatovat do řitě. Co to je za systém tohleto? Dobře, ani jsem ho pořádně neviděl, ale... To, taky pořádně jsem neviděl, ale funguje to. A dokud to funguje, tak to není potřeba spravovat. Protože jak se říká, don't fix it if it ain't broken. Tenhle ten frajer, ale to myslí nějak vážně, podle všeho. Pojď, pojď, pojď. Dobře, a druhej. To je plíce, krásný. A srdce možná, možná. Ne, střeva. Uá, je to tam. Ježiši, další. Tam jsou střel teďka probovat, jo. Tohle vypadalo, že mohlo zasáhnout možná koule, no jako. Nezávidím vůbec. Hlavně tady udělám to prošacování pořádně Němců. Doufám, že se aspoň jeden z nich pořádně usmívá. Tenhle ten už ne. Co ty, neusmíváš se? Ti musel šát na zadek, co? Aby se usmíval. OK, tady v těch nákladňákách naštěstí není žádná armáda schovaná. Což je vždycky dobrý. Já se tady bojím všeho, to jo. Jdeme, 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 jdeme.
Ačkoliv mám pocit, že to moje... Ten můj trochu malý průser tak nějak pravděpodobně odtáhl vojáky ze všech území. Aha. Určitě tam je něco důležitého napsané, co by mi pomohlo to udělat nějaký skvělý taktický rozhodnutí. Avšak já jsem debil, to je ten problém, takže se nic nedozvím. Hlavní je najít tu blbou artilérii a trochu ji poškádlit. Takže, to je zatím nic. Jo, tady jsou ty uličky, o kterých mě varovali. Půl kilometru, 350 metrů, 168 metrů. Tak k čemu budu asi první teda? OK. Bohužel, musíš umřít. Nedal se nic dělat. On na mě koukal. Koukal na mě takovým tím nadrženým způsobem a já jsem se bál. To mi nikdo nemůže vyčítat tohleto. Devět metrů, čtyři, tři. Osahám ho. Nothing found. Důležitý je, že nikdo si mě nevšímá. Tohle si mě nevšímá. Ah, fuck, už se mě všímá. Všímá se mě ještě někdo jiný? Nevypadá to na to. Jau, ok, už si mě všímaj. Sniper! Někde, že by? Ok, tady je to mnohem lepší, dobře. Teďka už to udělám takticky, ale koukněte na to. Tady jsem skrytej takhle, jo. Ten hajzl si o sobě moc myslí. Tady vytáhnu svýho Veilorda. Ok, já tomu fakt budu muset přestat říkat tímhle tím způsobem, protože pak se to naučím tomu takhle říkat a to bude pěkně blbý. To už mám jak z garnáty a z brokolicí, jo. Jak se to dělá? Fkem? Ečkem? Ečkem! Takhle se to dělá i ve skutečnosti. A on měl u sebe Veilord ammo. OK. Teďka použiju konečně dalekohled. Prozkoumám to tady trochu. A další. A tamhle taky jeden. Super. A dole je teda frajer, který ho zastřelím asi tímhle tím svým Veilordem. Že to vypadá jako nejbezpečnější řešení. Ale jestli začne řvát. Nezačal ani. Neměl šanci. Frajere, nemáš nějakou munici? Nothing, jo? Fuck off. Ty lidi si mě vůbec nevážejí, to je ten největší problém. Aby nosili něco, co potřebuju, jenom proto, že já to potřebuju. Hovno, nic si neviděl. OK, tak možná si něco malýho viděl. OK. Tak tohle to asi budu muset fakt vyřešit tímhletím. Ještě, že mám označený do frajery. Jo, tohle vyjde totálně. Tohle to je nejlepší nápad, co si kdy měl. Někdo další? V pohodě, není problém, hele. A granát, sakra. Ještě, že mám ten šestý smysl, jo. OK, dobře. Skvělý, naběhněte sem. To prděle. Flankuje hajzo. Dobře, a teďka ty frajere, pojď.
Oh, come on! Ne, co mi to tady vyskočilo? Rychle zpátky do hry. Ne. OK, sakra. Yep. Cítím se jako velký drsňák. Kdybyste se divili náhodou. Chle, nemáš něco u sebe hezkýho? Problém je ten, že si mě všimlo tuším 5 lidí a já jsem zatím zastřelil ne 5 lidí. To je ten největší problém, který momentálně mám. Jdem. Nothing found, OK. A zatím jsou mrtví 4 z 5, vole všeho. Tužím, že jeden byl odstřelovač na střeše, takže... Fuck. To bylo krásný až do tohoto momentu, do řitě. Jedem. Znovu a líp. Jdeme dolů. Tady mám označený tyhle ty hajzly, to je v pohodě a... Teďka sejmu tohle frajera do hlavy teda. Přesně, perfektní práce, děkuju Martine. Jsi největší frajer, já vím. Rádu se stalo. Tak a teďka... Jedna bandage, super. Kde je to? Jo, tady je ten hajzl. Dobře. Takže teďka mám očekovanou tu většinu, řekněme. Otázka, co s tím udělám. Jako já bych ho teoreticky mohl sundat na tuhle tu vzdálenost, jako podle mě jo. Ale když se netrefím, tak budu v hajzlu. Tak ne, tak v pohodě. Jau! Odkaď! Sakra, kdo si mě všiml? Tady je ještě jiný frajer. Ten frajer je hodně dobrý v tom, co dělá. Sakra, tyjo. Co teď? To tamhle je hajzo. Dobrý. Dobrý vědět. Tady na kopečku. Tak to si ho obejdu, frajera. On evidentně do mě střílí, protože si myslí, že tam jsem nebo co. Hajzo. Kam střílí, hovado? Že na mě fakt nestřílí. Aspoň mi to nepřipadá. Wow. Taky tohle je krapet nepříjemný. Protože fakt si nejsem jistý, co kde je, kdo co je a co blablabla. Podle všeho jsou úplně všichni obklopený. Jsem krapet obklopený. V ideálním stavu, au. Vůbec nám tušení, odkud to šlo. Dobře. Takže tamhle. Ještě jsem takový sniper. To bylo docela dost nábojů, teda na zabití tohle jednoho debila, ale dobře. Rychle. Dobrý, já se budu krýt tady za touhletou výbušnou hovadinou, ne? To je skvělý nápad. Nesouhlasí někdo? A tamhle je hajzo. Tak nic. Sakra, to, ty hajzlové mají stejně rentgenové vidění jak já podle všeho. Tamhle je debil. Ještě vystrč hlavu. Vystrč tu palici, debilní. Prdele. Kurva.
Já se fakt do nich netrefím. Mám trochu rozhozený ten, rozhozený středeční tep. Jedem. Vystrč hlavu, vystrčí. Teď ho mám. Jau. To do mě střílí nějaký debil toho samopalem a trefuje se, jak kdyby měl snajperku toho na tom. No a vystrč tu hlavu zase. Jeden, tyjo. Fuck. Tohle to budu muset hrát líp. Tady se jdu dolů, to je v pohodě, absolutně. Tady počkat, ne, ještě očekuju tady tohohle toho hajzla. Teďka se jdu tady dolů. Rychle namířím na tu hlavu jeho debilní. On si mě všimne, já ho odpálím. Silent, isolated, skvělý. Dobře. Tady se skrčím. Prošacuju ho. Není problém. Dobře. Teďka ta nejzásadnější věc je ta, že budu muset proběhnout tady kolem. A všimnout si toho odstřelovače tamhle. Je to ten odstřelovač nebo je to kus plotu nebo co? OK, je to kus plotu, dobře. Já se nenápadně dostanu tady nahoru a nenápadně oddělám toho odstřelovače, který je tady nahoře jeden. Tady by měl být jeden odstřelovač. Do prdele, kde je ten hajzel? Sakra, se bojím. Dobře. Through the looking glass, aha. Jsem ho zabil přes kouk, podle všeho. Není problém. Takže tohle jsem sejmul, dobře. Tak budu se plížit dál nenápadně. Ok, mě se tady moc nechce být totálně nenápadnej, protože jak jsme si už předtím ukázali, tady je další hajzel. A tady nahoře je další hajzel. Podle všeho tady byl nějaký zdroj zvuku, který bych mohl použít. Takže jenom počkám na to, až se mi tady zase zobrazí tohle a zabiju tohle hajzla. Jo, nikdo by to neměl vědět. Prásk. A ví o mě. Takže se raději přesunu. Než se nějak zmobilizujou hajzlové. Dobře. Tady by to mělo být celkem nenápadný. To je v pohodě a já si je teďka budu muset nějak obejít. Frajery. Oh. Tenhle bude muset umřít hodně nenápadně. Pojď. Ale to povýšili mě za to, že jsem zabil nepřátelskýho vojáka. Super. Tak ho hnedka ošacuju. Ať jde vidět, že to myslím vážně v této armádě. OK, já bych se mohl tady dostat dolů k tomu žebříku a prolíst nahoru. Abych si trochu oddělal další práci. Navíc to je docela dobrý místo, kde stát, podle mě.
Ježiši, já se snažím. To není dobrý, to vůbec není dobrý. Okej, se mi vůbec nelíbí. Fuck, to se mi vůbec nelíbí. Jsem říkal, že se mi to nelíbí, to, proč to ta hra furt dovolila, i když se mi to nelíbilo. Sakra! Jak to tady funguje? Ježiši, to je ještě předtím, než jsem udělal tamto zabití, sakra. Tak znovu, bum bum bum. To je pravda, že tamhle zrovna obchází to nějaký jiný chlápek. Takže tohle možná nebyl úplně ten nejlepší nápad. Ale zase na druhou stranu mu to přerušilo obratle, takže proč ne? Nikdo z nich nic neví. Jsem totální ghost. Tady tyhle ty frajeři jsou z toho posraný, co jsem rád. Přeskakujou jenom kvůli tomu, aby se cítili drsně. Možná bych mohl jít k tomu destroy, když se tak na to koukám. Fuck. Jsem to vzal trochu moc akče možná. Hlavně nenápadně. Ježiši, frajere. Bum, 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 do srdce. Přesně tak, do srdce, OK. A teďka bych se měl asi přemístit, protože... Jep, jep, to je přesně ono. Intruder, ty vole. Fuck. Ty vole, ty mě fakt nějak nenáviděj. Co jsem jim udělal, sakra? Ty jdou ze všech stran, hajzlové. Hlavně tady ze zdola, podle všeho. Člověk zabije jednoho, to a hned se tam nasunou další. OK, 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 jasný. Vyřídíme si to později. To on ještě je naživu, fu, fuck, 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 fuck. Jak to dělá, tyjo, to je německá vůle slavná. Ale nic takovýho tady není. Snap, snapy. Kleine krokodýl. Jedna bandage, tyjo, to je skvělý. Kdybyste měli do náboje do MP40, tak bych byl mnohem šťastnější, já se přiznám. Přesně tak. Já taky vždycky říkám, hele. Se zeptejte kohokoliv, kdo mě zná a řekne vám, že to je přesně to, co vždycky říkám. Jo. Přesně tak. To nemůžeš takhle prostě jenom jako tam přijít a očekávat, že ti někdo nebodne do krku. Sakra, to je základní znalost. Prostě lidi bodají do krku. Ježiši, další hovada. Kam chcete běžet, sem? Víte, že vás někdo může bodnout do krku, když tam budete. Přesně, right the gecko. Víš, že tě může bodnout do krku, každou chvilku, jo, je ti to jasný. Nebo, víš co, zlomit ti vás a tak, no, jako. Jsou různý kreativní způsoby, řekněme, no. Tyjo, on tam měl 3 náboje, jo, chci to říct, jo. Měl MP40 s krásnýma 3 nábojema, skvělý. Jsem rád, že ty Němci chodí vybavený, teda, jako.
Další dva náboje, jo, to je krásný. Ježiši. OK, jdeme dál. Pojď frajere, pojď frajere. Koukám, že tady jedna mise bude teda tak na dva let splet, jo. Rozhodně tím způsobem, jakým to hraju já teda. Nekonstantně umírám. Tyhle ty frajeři si to nějak na to. Jedem. Pojď. A ještě jednou. Oh. Dobrá práce, no. Co tady s tou gunou můžu udělat, abych ji zničil? Dynamit, dynamit, dynamit. Máte tady nějaký dynamity? Já si fakt nejsem jistý, jestli já mám dynamit u sebe. Mám jeden u sebe. Takže F-ko. Dobře, a rozděláme tady ohýnek. A bude to nejjednodušší, jedem. Takže rozděláme ohýnek. Blízkosti dynamitu, to je skvělý vždycky nápad. OK, jak tě zabili pro jistotu. Sniper nějaký debilní. Ale to je předtím, než jsem to tady všechno podělal, to je skvělý. Víte co, já to udělám takhle. Dobře, jedna střela. Krásný. Žádný takový. Žádný relokit nebude, prostě všechno postřílím a bude to hotový. Čelistí, páteří, v pohodě. Ten už se hezky usmívat asi nebude. Není problém. Nikdo nemá tušení, kde jsem. Tenhle už taky ne. Má jenom základní představu, no, což je pro mě dostačující v tuhle tu chvíli. Tohle trochu ví, hele. Tohle taky. Dole dvin, možná, možná. Není ani tak důležitý. Důležitý je, že už se mu moc nechce hejbat. Jo, hned to bude, hned to bude, hned to bude. Neboj. Taky páteř. V klidu. Se vším si poradíme, jo. Zkušený chiropraktor. Zároveň se vyznáme v neurochirurgii. Řeším to kulkou do hlavy většinou. Skvělá práce, ne? Vůbec. A, do prdele. Wow. Jedna kulka, není problém. Jsem na sebe docela pyšnej, se musím přiznat. One down, there'll be more. Yeah, I will go there. Dobrý, vypadá to, že o mě nikdo neví. Že není problém, já mám pocit, že tady jsem to krásně zvládl. Elegantně hlavně, jako. Nikdo na mě nepřišel, prakticky se mě vůbec nikdo nevšiml. To je to nejlepší, jako, podle mě. Nikdo nemá tušení, že tady je nějaký sniper. Dobrý, já mám pocit, že tady by bylo asi na místě dobře skončit, protože tohleto už bude šíleně dlouhý let's play, tak. Takže děkuju za vaši pozornost, ačkoliv nechápu, kdo se dostal až sem, a zatím se mějte, nezapomeňte, že hrát je lepší, jak pracovat. Čau!